Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná F3. Začneme nočím jiným než prvním cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Slyšel jsem, že jste přečetli, přečti sloupce a my budeme číst sloupce těchto slov nejdříve společně. Prosím, jdeme na to. Nádech. Foto. Fena, Fauli, Houfy. Druhý sloupeček, pozor na první slabiku. Firma, Farma, Forma, Harfa. Třetí sloupeček, podobné. Kufry, fotky, finta, nafta. A čtvrtý sloupeček, tady jsou zase jiné obtížné první slabiky. Fraky, fleky, froté trefa. Nyní vás požádám, abyste výborně, přerušili video, slova ještě nacvičili a k obrázkům vybrali vhodná slova, která barevně označíte. Prosím, přerušte video. Výborně, máte hotovo. Tak. Kdo pak, nebo co pak je tady na tom obrázku? Pes nemáme. Ale je tady samice, matka od psa, a té se říká fena. První sloupeček, druhé slovo. Tady je hudební nástroj. Jestli pak víte, jak se jmenuje. A kde to najdu? Druhý sloupeček, čtvrté slovo, harfa. A na posledním obrázku jsou dvě. No, zvířata, ale na čem jsou ta zvířata? Na fotografiích, zkráceně na fotkách. Takže slovo fotky jste našli ve třetím sloupečku. Druhé slovo. Výborně. A jako vždy budeme nyní procvičovat, jak jste si nacvičili čtení těchto slov. Tak jdeme na to. Nahlas. Foto. Fena. Fauli. Houfy. ferma farma forma harfa kufri fotki fenta Nafta, fraky, fleky. Froté, trefa a fotou už tu bylo. Takže fajn slova nacvičená. No a na závěr, na závěr ještě čtení psacího písma. Zmenším, dám tak, abyste viděli oboje a čteme. Ano, řádky a důraz na první slabice. Pořádný nádech, zkusíme slova celého řádku na jeden nádech. Tak, nádech a čteme. Foto, firma, kufry, fraky. Hmm, jde vám to. Druhý řádek. Fena, farma, fotky, fleky. Třetí je náročnější. Fauli, forma, finta, froté. A čtvrtý. Houfi, harfa, nafta, trefa. Výborně. Tak, slova procvičená, a ještě jsou tady interaktivní cvičení, která si necháváme na další video.